V roce 1997 Petr Vochoska a Jan Kundera učinili rozhodnutí, které navždy změnilo českou herní historii. Založili již studio Illusion Softworks a začali hrou Lurid Lands, poté následovaly hry jako Léto s Oscarem a Hidden and Dangerous, ale v roce 1998 přibrali na post grafika pána Zerichnova na kněžnou jménem Dan Vávra, který přišel s nápadem na hru, která se stane brzy obřím hitem, která bude brzy extrémně legendární, která bude mít na tu dobu obří mapu, fantastickou grafiku, fyziku, detaily, na hru s nadčasovým vyprávěním příběhu, na hru, která byla inspirovaná filmy jako Goodfellas nebo Kmotr, na hru s názvem Mafia. V listopadu 1998 začal vývoj, který nebyl úplně růžový. Vývojáři začali na hře pracovat na starém engineu z Hidden and Dangerous, kterým ale nestačil. No a tak další 2 roky vytvářeli svůj vlastní engine, který pak pojmenovali LS3D. No ale ani mezi vývojáři to nebylo úplně ideální. Dan Vávra nebyl úplně nejoblíbenější, no a ani sami vývojáři hře nevěřili. Například, když půl roku před vydáním hry přišel do studia pan Vochoska s nabídkou buď zvýšení platu, anebo procent z prodeje hry, tak jenom 3 lidi ze studia si vybrali tu druhou možnost. No a hra vyšla 28. srpna, že jo? No a hra vyšla 28. srpna 2002 a v Česku ji chtěl hrát každý a i ti, kteří nikdy v životě neviděli počítač. A i v Evropě to byl velký hit, jenže v Americe se Mafii dařilo stejně jako Manchester United v poslední sezóně. Byli úplně v A důvod? Hra vyšla ve stejnou dobu jako GTA 3, která se odehrává v Lost Heaven. Hlavní postavě je Tommy Angelo a jeho kámoši Sam a Paulie a legendární se stala mise Fair Play, která měla být ještě těžší, ale i tak se do paměti některých hráčů zapsala jako nesplnitelná. Jsou ale věci, které se do hry nedostaly. Tak například pohled z první osoby, závody a nebo třeba multiplayer, který už byl skoro hotový, ale nakonec se ze seznamu vyškrtl. I když vlastně závodní mod v Mafii byl, a to ve verzi pro konzole, která nebyla ani původně zamýšlená. No a i přes tyhle všechny problémy se hry prodalo něco okolo 2 milionů kusů a ten počet hráčů stoupá dodnes, což je šílený. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Rok po vydání se začalo pracovat na pokračování. No a ani tady to nebylo vůbec jednoduché. Vývojáři začali hru dělat jak na konzole, tak i na počítač, což přineslo to, že jejich engine nedostačoval a tak se odjídli po nějakém novém. Našli si engine Renderware, jenže ten ukradla EA, aby se na tom dělala semíky. No a jelikož za nedlouho vyšla nová generace konzolí, na kterou jejich engine, který už měli vybraný, prostě nestačil, tak se vývojáři opět rozhodli, že si udělají svůj vlastní engine. No ale neměli bohužel Infinity Muddy Glitch a tak jim došly peníze. No a v tu chvíli přiběhlo Take-Two, který by the way vlastní i Rockstar Games, který vytváří i GTAčko, tak přiběhlo jako babče do kaufu, když jsou slevy a koupila Illusion Softworks a přejmenovala ho instantně na 2K Czech. Nedlouho poté kvůli problémům s vedením odešel Dan Vávra a to proto, aby založil další studio, které vytvoří další světoznámou hru. Ale o tom až v příštím videu. Každopádně rok po něm v roce 2010 odešel i zakladatel studia Illusion Softworks Petr Vochoska. No a 27. srpna tohoto roku vyšla nová Mafia 2. Hra se tentokrát odehrává v Empire Bay, hlavní postava je Vito a jeho kámoš Joe, kterýho mimochodem dabuje Homer Simpson. Ty vole, ty vůbec neumíš střílet. Skvělé mechaniky, ale také na začátku i malé technické problémy. Hra měla mít původně 4 konce a nekončí tak divně jako končí. Měly tam být přídosti, měla tam být možnost jezdit MHDčkem, možnost nakupovat si nábytek do svého bytu, možnost najímat si bodyguardy a také pasáž ze Sicílie měla být o dost delší. Každopádně modernům se dokonce podařilo udělat vlastní multiplayer, což se vývojářům nelíbilo a tak v roce 2012 přišli s vlastní beta verzí. A Mafia 2
se prodalo 4 miliony kusů a jedná se o jednu z mých nejoblíbenějších her. Dobrý den, co se vám nejvíc líbí na herní sérii Mafia? Tak hodně mě baví gameplay těch her, protože ty mise jsou zábavný a hlavně mě baví ten český dubbing, který je úplně úžasný. Fakt, ale tohle všechno nenajdete v Mafii 3. Ale po pořadě. Vývojáři z 2Kček nevěděli, jak hru dál posouvat, nevěděli, kam ji mají rozvinout, no a tak přišlo rapidní vyhazování a následně i přesun vývoje do San Francisca, do studia Hangar 13, které je tvořeno z těchto rozpadlých studií. Ale zajímavé je, že Dan Vávra už měl scénář na Mafii 3 hotový a měli jsme tam hrát jak za stranu zla, tak i dobra, neboli za zločince, tak i policistu, jenže vývojáři bohužel dodrželi svůj slib a udělali si hru přesně podle sebe. No tak první nečeská Mafie vyšla 7. října 2016. Hra s gameplayem zábavným jako koukání do zdi. Mise typu jeď tam a zabij ho. A pak je tady ještě Lincoln. Týpek, který touží po pomstě a tohle všechno nedokázala přebít ta úžasná atmosféra 60. let. Jo, a to jsem ještě zapomněl na český dubbing, který tam taky není. No ale ještě, že tam jsou Vito a Joe. No, jsou. No a pak přišlo to, co všichni potřebujeme, a to jsou remakey. Jo. No, dobrý. Mafia Definitive Edition, Mafia 2 Definitive Edition, Mafia 3 Definitive Edition. Jak originální názvy. Remakey 2 a 3 vyšly 19.5.2020. No a remake 1 vyšel stejného roku, akorát že 25. září. Což je docela paradox, že hra stará 4 roky dostala ve stejnou dobu definitivku jako hra stará 18 let. U 2 a 3 jde o ostřejší textury a přidané bugy, protože proč nás nevytáhnout víc peněz? Zatímco u definitivky první Mafie, tak tam je naprosto nádherná grafika, přepsaný scénář, některé postavy dostaly více prostoru v příběhu, ale hra také ztratila takovéto kouzlo, tu pointu, kterou nám chtěl sdělit Dan Vávra, a navíc se tam nedostaly také i slibované mise, které nebyly v originále, a to například boxovací mise v klubu Palermo, a nebo také mise na fotbalovém stadionu. Přišli jsme také o žlutého Píta, u kterého jsme si v originálně mohli kupovat zbraně ve volné jízdě. Také byly přejmenovány některé lokace, některé části města. Také jsme přišli o možnost jezdit MHDčkem, ale hlavně, že jsme dostali motorky. No a jsme tady v roce 2025 a už 8. srpna nás čeká nová Mafie. Ne Mafie 4, nýbrž The Old Country, neboli česky Domovina, což zní docela divně, ale je to pojmenované podle první mise z Mafie 2, kde Vito bojuje ve druhé světové válce na Sicílii, což je místo, kde se tady ta hra bude odehrávat ve 20. století. No a všichni si mysleli, že se bude hrát za mladýho Salieriho, což je mafián, který pod svá křídla vezme Tommyho v prvním díle. Jenže místo toho budeme hrát za týpka, který se jmenuje jako Ferrari. Ale za to budeme mít český dubbing a Češi také dostanou vlastní kolektorku, ale já si myslím, že si nás české hráče vývojáři kupují, protože vědí, jaký úspěch, nebo spíš neúspěch, měla u nás Mafie 3. No ale mně nezbývá už nic jiného, než doufat, že tahle nová hra bude dosahovat úspěchu 1 a 2. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště, tak zatím čau.